Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať je s vámi. Dobrý večer, dobrý večer, good evening, bonsoir, buonasera, buenas tardes. Těmito slovy chci přivítat v duchu papeže Františka i vás, všechny účastníky pouti důvěry. Chtěl bych vás uvítat v této katedrále, která je symbolem křesťanské víry v naší zemi, ale také symbolem i našich dějin. Na začátku bych chtěl připomenout jenom pozdravy, které tomuto shromáždění, jak účastníkům této pouti důvěry, tak i vám, divákům u televizních obrazovek, zaslali představitelé jak církví, tak mezinárodních společenství. Papež píše mladým lidem do Prahy. Kardinál Parolin cituje. Papež František vás živě povzbuzuje v tomto hledání. Objevujte v něm překvapivou důvěru, kterou ve vás vkládá Kristus. Nenechte se znepokojit svými limity a svou slabostí. Nezapomínejte v modlitbě na mučedníky a na ty, kdo projevovali svou víru, muže a ženy dobré vůle, kteří skrze velkorysý dar sebe sama, často skrze velká utrpení, umožnili znovu zrození cest svobody. K tomuto pozdravu se připojil také i generální tajemník OSN pan Ki-moon. Rovněž tak cazihradský patriarcha Bartoloměj, metropolita Hilarion, anglikánský arcibiskup Justin Welby, ale rovněž taky předseda Evropského parlamentu pan Martin Schulz. Dovolte mi, abych také vyřídil pozdrav prezidenta České republiky. Chtěl bych touto cestou pozdravit všechny účastníky ekumenického setkání mládeže, pořádaného společenstvím Teze pod názvem Pouť důvěry. Věřím, že vy, mladí věřící, různých vyznání z více jak 60 zemí světa, jste v uplynulých dnech v Praze prožili výjimečné chvíle ve vzájemném dialogu a duchovním souznění. A odvážíte si odsud vzpomínku na intenzivní pocit jednoty a vzájemné blízkosti. Vaše potkání je svědectvím z tolerance a solidarity, a to jak mezi vámi navzájem, tak mezi vámi a těmi, kteří pomohli tento výjimečný počin uskutečnit. I to jsou hodnoty, které si na počátku roku máme připomínat a učit se z nich. Doufám, že na svůj pobyt v České republice budete rádi vzpomínat. Přeji vám vše dobré do roku 2015. A protože nejenom Česká biskupská konference, ale také i Ekumenická rada církví je spolupozadatelem, předávám slovo předsedovi bratru Danielovi Pfeifferovi. Milí přátelé, vážení televizní diváci, milá mládeži téměř z celé Evropy a z řad míst naší velké, krásné země, chci vás pozdravit jménem církví, jménem komunity bratří z Téze, kteří mezi nás přijeli a připravili toto velkolepé setkání mladých lidí. Scházíme se na prahu nového roku 2015 a chceme touto ekumenickou slavností vyjádřit Pánu Bohu vděčnost za mír a za pokoj. Jak známo, není to samozřejmé. Nechceme jenom vzpomínat na to, co bylo, ale chceme vyprosit i Boží pokoj pro ta místa, kde není. A tak bych si přál, abychom mohli zažít něco neopakovatelného. Při písních, modlitbách, při čtení biblického textu, při výkladu Božího slova bratrem Aloisem si přeji, abychom prožili
to propojení nejen tady v této katedrále, ale i s vámi, milí diváci u televizních obrazovek, i s těmi lidmi dobré vůle, kteří mají stejnou touhu žít na planetě, kde pokoj a mír není nic výjimečného a něco, za co bojujeme, za co se modlíme a na co očekáváme. Kéž nám Pán Bůh všem dnes večer požehná. Z Evangelia podle Jana. Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před Židy shromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš, postavil se uprostřed nich a řekl: Pokoj vám. Když to řekl, ukázal jim ruce a bok. Učedníci se zaradovali, když spatřili Pána. Ježíš jim znovu řekl: Pokoj vám, jako mne poslal Otec, tak já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim: Přijměte Ducha Svatého. From the Gospel according to St. John. On the evening of that first day of the week, when the disciples were together, with the doors locked for fear of the Jewish leaders, Jesus came and stood among them and said, Peace be with you. After he said this, he showed them his hands and side. The disciples were overjoyed when they saw the Lord. Again Jesus said, Peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you. And with that he breathed on them and said, Receive the Holy Spirit.
Bůh je duch a jeho přítomnost je neviditelná. Je v nás neustále ve chvílích temnoty stejně jako v okamžicích plného světla. Přebývá v duši každého člověka, ale nemluví k nám vždy řečí, která se dá jednoduše převést do lidských slov. Promlouvá k nám především v tichu. Setrváváme-li v jeho přítomnosti, v pokojném tichu, už to je modlitba. Přátelé, to jsou slova bratra Rožéra. V tichu, k němuž vás teď zvu, nechme hovořit a především naslouchat svá srdce. Holy Spirit, help us to bring peace wherever there are oppositions, and to make a ray of God's compassion shine through our lives. Yes, allow us to love and to say it with our lives. Duchu svatý, pomáhej nám přinášet pokoj všude, kde jsou rozpory. Dej, ať naše životy odrážejí světlo Božího zlitování. Ano, dej, abychom milovali a říkali to svými životy. Duchu Święty, dopomóż nam wprowadzać pokój tam, gdzie panuje niezgoda i spraw, aby dzięki temu, jak żyjemy, odczuwalne stawało się promieniowanie współczującej miłości Boga. Tak, pozwól nam kochać i mówić to naszym życiem. Pán Ježíš Kristus dal svůj pokoj svým učedníkům a následovníkům. Na tomto místě můžeme pozdravit pokojem ty, které máme blízko sebe. A také vy u televizních obrazovek doma
můžete toho svého nejbližšího pozdravit pokojem a tak pokoj šířit. K tomu my odsud budeme zpívat následující píseň. Pane, ty zhlížíš na celou lidskou rodinu s láskou. Pomáhej těm, kdo po celém světě hledají pokoj. Panie, Ty stoisz blisko tych, którzy cierpią. Prosimy, okaż swą pomoc tym, których dotknęły katastrofy, nieszczęścia
lub następstwa żywiołów przyrody. Pane, tvá láska uzdravuje naše slabosti, trápení. Pomáhej nám skrze ni proměňovat život kolem nás. Pane, svým životem, který si daroval, si otevřel cestu smíření. Uč nás lépe se navzájem poznávat a vzájemně se navštěvovat. Dej nám odvahu žádat o odpuštění a odpouštět. Pane, ty trpíš, když je naše rodina rozdělena, nebo když ti, kdo v tebe věří, jsou proti sobě, či se vzájemně ignorují. Pomáhej nám všem, kdo jsme zde shromážděni, růst v jednotě. Signore, noi ti preghiamo. Pane, Ty nás učíš, že nie je zodpovednejšieho konania, ako v modlitbe pristupovať k Tebe. Prosíme ťa, príjmi do svojej opatery celú našu zem a našu túžbu starať sa o ňu. Prebúdzaj v nás vďačnosť, kedykoľvek hľadíme na Tvoje stvorenie. Lord, we pray for the people of China, for the Christians suffering in this country. We pray for Chou Wing-kong, Wang Chifeng, Chen Glam Yuet O, Tam Chi-yuan, and Rimsky-yuan. Prosíme za národy Izraele, Palestiny a Libanonu. Za Hagar Brandstatter, rodinu Mazavy, rabího Davida a rabího Lévyho Kelmana. Za Aziz Halave, Roy Tlavi, Zihada Faheda a jeho rodinu a za Donu Mesihi. Jako děti Boží volejme nyní ke svému nebeskému Otci modlitbu, kterou nás naučil Ježíš Kristus, a modleme se každý ve svém jazyku. Otče
Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v kušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Dostalo se nám tak vřelého přijetí. Děkujeme za ně rodinám, farnostem a sborům. Poděkovat bych chtěl také pražskému arcibiskupovi kardinálu Dukovi a předsedovi Ekumenické rady církví v České republice Danielu Pfeiffery, stejně jako dalším představitelům církví i lidem z veřejné správy, kteří umožnili, že naše setkání probíhá tak hladce. Děkujeme i za školy, které můžeme využít. Je to radost, že evropské setkání svedlo dohromady křesťany různých vyznání, i ty, kteří nesdílejí víru v Krista, ale snaží se být tvůrci pokoje. Kristus dal svůj život, aby shromaždil všechny lidi v jednu velkou rodinu. A volá své následovníky, aby byli ve světě znamením jeho pokoje.
To proto, aby bylo možné takové znamení utvořit, je potřeba smíření mezi křesťany tak naléhavá. Jednou z otázek, na kterou my, křesťané, chceme urychleně najít odpověď, je, jak ukázat svými životy, že je možná jednota i při respektování pluralismu. Rozdíly mezi křesťany tu budou stále, zůstanou pozváním ku přímému dialogu, mohou být také obohaceným. Nepřišel ale čas dát přednost křestní identitě, která je nám všem společná a která nás už v Kristu spojuje? Neměly by se dnes křesťanské církve odvážit shromáždit pod jednou střechou, dokonce ještě předtím, než bude dosaženo shody v teologických otázkách? V těchto dnech nás přijímáte vy, různé církve Prahy, protestanti, katolíci a pravoslavní. Jsem zvlášť dojat, že toto znamení jednoty žijeme v zemi Jana Husa, jehož násilná smrt se bude připomínat následujícího roku. Vina za toto rozdělení církve v 15. století leží na obou stranách, ale jeho osobnost, která byla tak čestná, nás všechny vede k lítosti a vzájemnému smíření. Kristus dává jednotu, kdy chce a jak chce. Ale pokud ji společně neočekáváme, jak nám může tento dar dát? Apoštolové dostali dar Ducha Svatého tehdy, když byli společně s Marií shromažděni pod jednou střechou. A Duch Svatý nás v naší rozmanitosti stále sjednocuje. Jak se můžeme shromaždit pod jednou střechou? Rád bych vyslovil 6 návrhů. V místním společenství se můžeme shromažďovat pod jednou střechou mezi sousedy a rodinami, trochu jako v základních společenstvích, abychom se společně modlili, pomáhali si a stále lépe se poznávali. Mezi místním společenstvím různých vyznání už prohýbá spolupráce při studiu Bible, v sociálních a pastoračních aktivitách nebo vyučování náboženství. Tato spolupráce by se měla stále prochlubovat. Ať každé společenství s křesťany ostatních denominací dělá společně vše, co je možné, a nedělá nic, aniž by ostatní bralo v potaz. Jsme tu společně v této nádherné katedrále. Nemohla by se v mnohých městech místní katedrála nebo jiný významný chrám stát domem společné modlitby všech křesťanů z okolí? Teologický dialog musí pokračovat. Bylo by možné, aby se tak dělo stále víc v kontextu společné modlitby a s vědomím toho, že už jsme spolu? Když žijeme a modlíme se společně, přistupujeme k čistě teologickým otázkám jinak. Snad by se dalo říct to samé
o etických úvahách. Všichni věřící dostali část pastoračního daru, aby bděli jeden nad druhým. Křesťanská rodina, kterou je církev, také potřebuje služebníky jednoty na všech úrovních. Opatrování jednoty na obecné úrovni je tradičně spojována s římským biskupem. Nemohl by být přijat jako služebník, který bdí na svornosti mezi svými bratry a sestrami v jejich obrovské rozmanitosti. Nebylo by možné si představit, že církve přijmou to, že jejich vztah k této službě má různé formy. Neměly by církve, které zdůrazňují, že k přijímání Eucharistie je nutná jednota víry a shoda ve služebné správě, připisovat stejnou váhu i harmonii a bratrské lásce, nemohli by nabídnout větší eucharistickou prohostinnost těm, kteří vyjadřují touhu po jednotě a věří ve skutečnou Kristovu přítomnost. Eucharistie není pouze vrchol jednoty, je to také cesta k ní. Přijměme, že budeme pokračovat v cestě, kterou předem neznáme, zakořeněný v těchto Izajásových slovech. Slepé povedou cestou, již neznají. V Ducha Svatého vkladáme důvěru, že nás povede po stále ještě neznámých cestách. Jeho vnuknutí nás připravuje na to, abychom se stali věrohodnými svědky jednoty. Dnes večer slavíme společně s mladými lidmi z Rakouska, Švýcarska, Velké Británie, Irska, Francie, Německa, Lucemburska, Holandska, Belgie a se všemi mladými z České republiky. Zdravíme také mladé lidi z Egypta, Jihoafrické republiky, Toga, Nigérie, Džibutska, Ghany, Kamerunu, Gabonu, Pobřeží Slonoviny, Kenii, Rwandy, Madagaskaru, Austrálie, Nového Zélandu a Palaunských ostrovů. Drazí přátelé, zde v naší katedrále i u televizních obrazovek. Prakticky po 4 večery, po 3 dny zaplnily se naše chrámy, sbory, mladými lidmi, jak jsme slyšeli ze všech koutů světa, aby se z těchto míst obraceli se k tomu, který je, který dává naději, ale který také dává směr život k Bohu, který se v Ježíši Kristu stal jedním z nás,
který nás učí, tak, jak připomněl bratr Alois, opravdovému přátelství a opravdové lidské lásce. Naše cesta je cesta důvěry. Důvěry v Boha, ale také je to cesta, na které poznáváme, že Bůh důvěřuje nám. Především my, křesťané, bychom si měli uvědomit, že právě tato důvěra Boha k nám nás opravdu zavazuje, ale také nám dává křídla, dává nám odvahu, naději. Především, co potřebujeme, vy mladí i my staří, trpělivost a vytrvalost. Díky tedy bratřím steze, díky za onu velikou podporu, na kterou nemůže církev, křesťané, církve křesťanské v naší zemi zapomenout. Vždyť ještě v době totality byl to bratr Roger Šic a jeho bratři, kteří navštívili několikrát bývalé Československo, tedy i Prahu, i Bratislavu. Víme, že se zde také setkali i s matkou Terezou. Kéž tyto dvě výrazné postavy, můžeme říci 20. století, jsou pro nás vzorem i odvahy, abychom vykročili k těm, kteří svobodu ještě postrádají. V lidském životě vždycky něco končí, ale něco nového začíná. Završily se dny důvěry. A tak chceme poděkovat našim mladým za písničky a za modlitby. Vytrvejte, písně i modlitby potřebujeme jako sůl, nejen v naší zemi, v Evropě, po celém světě. Tak se uzavírá jedna z etap této pouti. Ale otevírá se před námi rok 2015. Je to jako kniha, která bude mít 364 stran. Já si přeju spolu s vámi, někdy na ta předsevzetí nedáme, nebo máme předsevzetí a velice brzy skončí, abychom měli jednu touhu. Splnit svůj lidský úkol. Každý z nás ho má jiný, ale máme tady své poslání. A to, že naše předsevzetí někdy troskotají, úžasné je to, že si Pán Bůh přece vzal, že od jeho lásky k člověku ho nic neodradí. A vy jste toho důkazem. Děkujeme, že jste přijeli, pozdravujte ve svých zemích, ve svých společenstvích a Pán Bůh ať vám žehná. Amen. Ať vám Hospodin žehná a chrání vás. Ať nad vámi Hospodin rozjasní svou tvář a je vám milostivý. Ať k vám Hospodin svou tvář obrátí a obdaruje vás svým pokojem. Amen. Amen.
dnešní večer s televizí Noé. Od 8 hodin živě Noémova pošta, ve 21:45 na Koberečku a v 10 přejeme si. Jménem České biskupské konference bych chtěl pozvat věřící, případně i hledající k tomu, abychom se při tomto národním eucharistickém kongresu setkali v Brně a tak dokázali sami sobě, že Eucharistie je zdrojem našeho života a že odkaz večeřadla, který říká, že největší lásku má ten, kdo dává život za své přátele, chceme v naší zemi